Nezapomeň zaškrtnout zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Pokud se ti tato schovka zalíbí, můžeš zanechat like, no a hlavně si video užij. Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa. Dneska se nacházím společně s Vášou. No nazdar! Vítám vás u dalšího videa ze schovky a dneska, jak si můžete všimnout, tak máme tady Prismarine bloky, takže Prismarine schovku. Váša už má skin, který si podobá Prismarinu, a musím vám říct, dámy a pánové, že to nebylo vůbec jednoduché najít nějaký blok, který by se tomu, teda blok, nějaký skin, který by se tomu bloku Prismarinu podobal. Nakonec mi to teda povedlo. Vidíte, že Váša už teda trošku vypadá, jako kdyby tady byl nějaký ten Prismarine. No a pojďme tedy na to. Máme tady opět mapu od jednoho z vás. Tato mapa byla zaslána s tím, že není moc velká, ale schovek tam je dost, takže well, vidíme, že to tady je docela zajímavý. Dáme si dvě kola po 4 minutách, protože ta mapa sice vypadá, že je docela malá, ale tam přece jen ty zapeklité schovky někde jen jsou. Takže 4 minutky, myslím si, že je ideální čas. Na schovávání si dáme minutu a pojďme na to, jelikož Váša má skin, tak to znamená, že první tady budu pikat já. Pikola je tady. Byl tam napsaný název, jinak původně vlastně ta mapa byla z Prismarinu, my jsme použili Prismarine bloky, protože Prismarine skin jsem opravdu nenašel. Takže snad i tak jste rádi, že Prismarine, který jste psali do komentářů, je. Vašku, pojď ke mně, nemůžeš přece jen utíkat od Pikoly na jednu, jakože já. Hele. Já chtěl, sráč. No, tak jo, hele, otáčím se a máš minutu právě teď, můžeš na to jít, je to tvoje. Oh yeah, tak dobře. Jedna. Dva. Tak jo, dámy a pánové, já jdu na to, mám 4 minuty právě teď. Snad to nebude moc času, já doufám, že to bude tak jakože akorát, abych jako doufal, že mám možnosti najít, ale zároveň si myslím, že to není tolik času, jako není, jako ta mapa není tak velká, ale zase ani tak malá, takže snad tady najdu nějakou zapeklitou slovku, kde bych Vaška mohl nalézt a doufám, že to nebude tady nikde blízko. Ale vypadá to, že ne, tady je tma. Tak je pohoda, no. Jo. No, až se měním v netopíra. Je takhle. Tak. To je dobrý. Vašku, nezměnil se, doufám, v nějaký zvíře a teď jak je tady bůhantit jako s tím blokem a ty tam jenom budeš lítat a... Já jsem tady, celou dobu byl! Neboj. Vašku, jestli mě odrbáváš, tak nezapomeň, že odrbu já tebe. Ne, pohoda. Něco si vymyslím, věř mi, že najdu něco, čím bych tě naštval. Fakt, pohoda, hele. Jako tady je tma, co to je toto? A tak... Dámy a pánové, napište do komentářů, vidím tmu, protože já ji taky vidím. Ne, aha, ok. Vidíte tmu? Já taky. Tak, snad tady Vašek nikdo nebude. Všichni vidíme tmu. Ne, asi. Když jsi ve tmě, tak je to docela tmavý, no. To dává smysl, hej. Tak, Vášo, já si myslím, že běž mě tady. Bum, ale to bych tam první řadě musel skočit, hej. A ne jak Retoš Linhartoš tady skákat. Šup. Cože, jaký je Retoš Linhartoš? Jo, zvonit Vašku, krásný den ti přeju, jak se máš? Ne. Tak hele, ok, v tom případě špekulativně si myslím, že bys mohl být ještě někde tady. A pokud nejseš tady, tak budeš někde jinde. To dává smysl, že? Normálka. Takový, okay. Takový regular basic play. Jo, basic play nebo boj? Regular play, basic play, tak tady šup. Tak, co tady? Obejdeme. Kolik mám ještě sekund? O, sekund? No to já nevím, to si spočítaj, kolik je 2 minuty sekund. Dobře. 120, kdybys nevěděl. 9. 9, tak mám ještě jako 120 sekund, no. Jak ve 3. minutě házíš nápovědu, by the way, to ale asi OK, víš. Já už jsem připraven. No, tak můžeš mi hodit klidně dřív, no problem. Tak jo, hodil jsem. Ne, ještě ne. Wow, hodil jsi, fakt jo. No. Já už vím, kde budeš, Vašku. Počkej, jen tě najdu a už. Konec tady. Tady zase je další bludiště, dámy a pánové, když děláte bludiště, nezapomeňte ho osvítit. To je základ, protože přece jen bludiště to je jedna věc, jo. Máte za úkol najít exit, to je jako super, jo, ale když v tom bludiště ještě nevidíte, tak to máte 2 v 1 a to jste prostě totálně úplně v prčicích. A já si myslím, že budeš někde tady. Je to můj jednoduchý odhad. Ne, no. No tak ne tady, ale budeš někde tady dál. Tady je totiž takové retardované bludiště. Jo. Ano, trochu. A vlastně spadnul. Ano, trochu. Tak, jsi tady. Hej, Retoši, Linhartoši, kde jsi? No skrytej. 3 minuty, já si napovědu.
OK. To si hodil, jo. Aha. Vole, kde seš? Kámo, já tady vole půl hodiny běhám v tom bludišti a pak zjistím, že tady vůbec nejseš jako. Aha. Ty tam nejseš, co? No já právě říkám, že to je velká mapa, když tady máš ty vole... Kámo, tady dal netopír, to seš ty, že jo, Vašku? Ne. Tam je kde je netopír, tam je Váša, ty vole, když ne! Jako, říká takovýhle jakože blbosti každý začátek videa. Ne, nic takového. Ne, nic, Sifon 2. Tady není? OK, co tady je? Kámo, tady toho je milion! Tady no není! Halo! Celkem pohoda, no. To má jak v prdeli. Kámo, tady je konec, končím. Ende, šlu se, došel mi čas právě teď, hej. Tak kde jsi byl, ty vado? Čekaj, kde se? Ježiši Maria, taková basic schovka, dámy a pánové, ale... A já tady, a, takže ty jsi tady celou dobu v tom bludišti viděl jak retarda, vole, říkáš si, Ježiš Maria, to je retard, ty vado, ten tam běhá, pane bože, jak dítě bez domova, ani neví kam má jít, co hledá, slevu na mlíko, to tam nenajde. Pohoda jsi... celkem. Já ti mám pohodu, počkej. Pohoda bude, až Majkovi vrátí kanál, což se nestane, že jo? Já vím, no. Takže pohoda, no. Pojďme na moje první kolo. Dámy a pánové, nacházíme se u mého prvního schovací kola. Váša už má svůj letní skin. Vášo, do dneška nevím, proč máš prostě na hlavě ženskou. To není ženská, já jsem si jim nechal narůst vlasy. Aha. Z podpaždí. Okej, okay, fajn. What the fuck? OK, každopádně dámy a pánové, pojďme na to. Já mám minutu právě teď a jdu na to. Tak, nemusím mít sedničku, takže můžu tady v pohodě skákat jak skokan roku z Václaváku, nevím, co se to... Cože? Nevím, tu mě to napadlo za hovadinu, počkej, tady hopsám teďkon. Vlastně nehopsám, nic nedělám. Až tak. O něčem nevíš. Dobře, no. Děkuji ti za krásnou nápovědu. Já ti dám nápovědu, vole. Kámo, ne. Já končím, ty vole, umírám tady. Víš, kdyby se něco se vystalo, já ti to pak řeknu, ale... Ty spadnu, ne? Ne, nespadnu právě. Ne. Tak, ještě mám chvíličku čas, to stíhám, super. Jo. Ano. Ano, tak jo, trochu. Tak jo, můžeš, hele. Máš 4 minuty právě teď, pojď na to. Chlapče, kde pak tě mám? Že ti budeš někde tady? Prej chlapče, ty vole, Vašku, jako, no já tě chápu, že ti... Nech to! Víš, že ti tolik kolik, je, Vašku? Tak já to žádný chápu. Žádný takový, kamaráde. Jako, jsem se neodvážil jít ani já sám, ale jakož mám ten game, tak to zkusím, no. Už jsi spadnul. Jsem šel aspoň o patro níže, aby se neřeklo. No super, že seš to ty, Vašku, já tě mé pogratuluju. Oh, tamhle srdíčko, jsem si to ani nevšim. Jaký srdíčko, prosím tě? Jo takhle, jo, to tam je, no. Na rohu nejseš. Co jsi tam dělal na rohu, vle? Aaaa! Je, jo. Ty máš game on. Jakej, prosím tě? Au. No normální. Au, 2.30, no. Tak, seš potrestán. Děkuji ti, proč jsem úplně v prčicích mimo mapu. Nevím. Mě to prostě vyhostilo, kámo, chápeš to? Pod za mnou, portni se na mě, uvidíš to srdíčko. Jo, já jsem ho viděl tam tady nahoře, no. Tady je srdíčko, dámy a panové, totiž. Každopádně váš mě zašel za 2.29, což je docela dobré, musím říct si, a pojďme na jeho druhé kolo a uvidíme, jak to dopadne. Dámy a panové, druhé vášovo kolo, doufám, že tentokrát to bude o něco lepší, protože taková vyčuraná skovka, jako našel v prvním kole, bez komentáře. Pojďme na tohle, Vášo, pojď ke mně, jak to je férový, jak nemáš náskok prostě nějaký a máš minutu právě teď, je to tvoje. Oh yeah, jdu na to. Pojď. Přesně tak. Vášku, nezapomeň, chceš přece kvalitní horolezec, to zvládneš. No, nejsem, no. Jseš nejlepší horolezec. Vášku, no tak jo, dobrý. Jseš schovaný. Aha. A Vášku, můžu se tě zeptat, jseš prostě dobrý horolezec, je to pravda? No, my víme, že nejsem. Tak proč dáváš clickbaitový názvy do svých videí na druhém channelu, že jsem nejlepší horolezec, když nejseš? Já nevím. 4 minuty právě teď, nebudu to dále komentovat, horolezec. Ahoj, já jsem Váš, já jsem horolezec, tyma. To je dobrý title. Bože.
Ahoj, já jsem Váša a jsem horolezec. Kámo, to si myslím, že by mělo úspěch, ne? Myslíš? No jasně, já třeba by si říkal, zachránil jsem dítě, který vyselo na 15-metrový skále, chápeš? No tak to by se asi nestalo, ale v pohodě. No, ty jsi byl jak horolezec a vylez si nahoru a zachránil si to dítě, že jo? Vašku, musíš... Samozřejmě. Samozřejmě, to je nic jiného ani neumíš, než zachraňovat lidi, že jo? To je důvod, proč všechny zachraňuješ od nekvalitního kontentu tím, že natáčíš kvalitní content. Ano. Je to pravda? Já si myslím, ano, že ano. Já si myslím, že jsem to řekl naprosto pestře. Samozřejmě. Takový kompliment jsi ještě dneska nedostal, co? Ne. Fakt ne? Co jsi dneska dostal za komplimenty? Žádný. Aha, tak jsem rád, že můj komplement byl velmi lukrativní pro tvoji osobu. Ano, ano, přesně tak. Tak hlavně, že jsi na to zvědavý, to je základ. Já jsem vždycky na všechno zvědavý. Tady ztrácím čas, tvoje v tomhle bludišti, ty voro. Ta mapa je fakt velká, kámo, to nezdá. No, nezdá se, ale je, no. Já jsem na to teďko taky koukal, když teďko nebyl. To si prohledával hezky území, kam bych šel. No jo, tak ty se na to připravuješ takhle, ty šmejde, jo? No. Ale to nesmíš, to je proti pravidlům. Aha. Aha. Ahoj, tak, nevadí. Ahoj, já jsem Váša. To ještě k tomu. Ahoj, já jsem Váša, je mi 2.30, ne 32. Ne, 2.30 je. Ne, Vašku, 20. Co, dámy a pánové, takže to tady máte. Váša prostě nekryje svůj věk, nebo spíš kryje, protože říká, že mu je 23, ale 3 tomu je 32. Jsem to obrátil, nechtěvej. Takže dámy a pánové, pokud někdy prostě budete třeba mít nudu a budete chtěl napsat nějaký komentář Vendelemu, tak se ho zeptej, proč ve 32 ještě nemá rodinu, třeba. Vašku, proč ještě nemáš dítě? 32 na to je čas, ne? Ne, není. Ne, já myslím, že jo. kamaráde. Kolikže? 2.27. 5? 2.27, ty 5. Aha. Jak 5? 5.27, kámo, připadalo ti tohle jako 5,5 minuty? Jo, možná. Možná? Ano. Dobře, tak u Vaška utíká čas jinak než u nás, dámy a pánové. Váša žije v jiné galaxii, jo. Zajisté. V jiném časovém pásmu, když tady je 10, tam je 11. Když tady je minuta, tam je 5,5. Pojďme radši na moje druhé kolo. Myslím si, že čas 2.28 není úplně špatný, ale přidáme to těm 4 minutám a nenalezení u prvního kola. Dáme a paráme tady druhé moje kolo, Váša už je se svým mečákem. No, nevím, jestli močákem, ale nebudem to radši rozebírat. Počkej, jakým mečákem? Počkej, močákem? Proč já teďka chtěl jít pikat? Běž pryč. No a to mám minutu právě teď, let's go. Já to jdu tady dělat. Zádeš pikat? Počkej, já co jdu dělat? Jdeš pikat, vole, jdeš. Jenom. Ano, jenom nic jiného. Tak ve tvém věku chápu, že už nestíháš ani pikat, jako. Ježišmarja. To tak nemělo co říct, že se dvakrát přeřekneš, já ty vole. Já jsem myslel, že řekneš, že ve tvém věku už tohoto neděláš. Ve tvém věku už nepikáš. To je vůl, ty vole. Vašku, jaké to je? Tohle není dobrý. Jaké to je v tom věku pikat? Pikáš za své stáří. Já si nedělám srandu, dámy a pánové, starých lidí, jo, ale Vašek se prostě přeřekl milionkrát. On si dělá srandu jenom ze mě, no. Ano, trochu. Bože. Tak jo, hele, Vašku, já jsem asi ready, můžeš. Máš na to právě teď 4 minuty. Jej, Danánku, dobré, no tak pojďme na to, no, tak kam bych mohl jít teďko? No, já si kouknu sem. Je, to bych tam mám muset doskákat. Do světla pekelného. Tak ne? Co tam děláš, prosím, ježiš, ty jsi tam, no tak si tam buď dobrý. Dobrý, mám to? No, to nic není. Je, do prdele! Já už jsem se chtěl otočit a prostě jít zpátky, ne? Kamor, 10 sekund, vole. Ale kdybych byl, počkej, neříkej mi, já potřebuji něco vidět, počkej. Potřebuji něco vidět, jednu důležitou věc. Ty jsi chtěl otočit, co? Takže kdybych já... Já jsem šel sem, říkám, kdybych já, není, a kdybych já se, nedovidím tě tady. Ne, kdybych já se ve chvíli, co jsi se otočil, schoval sem. No. Tak by si šel do hajzlu. Teoreticky jo. Do prčic, dámy a pánové, víte, že i 10 sekund může rozhodnout a Vašek dneska odchází jako vítěz. Ah.
Ano, večer, ano, dostane, večer předostane večery za to. Každopádně dáme a právě, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě zanechte like, popřejmě zajímavý komentář, podívejte se k Vášovi na kanál, točili jsme tam nějaký lucky bloky, tak se na to můžete čeknout. No a můžete si samozřejmě i těšit, nebo už jste viděli na lucky bloky další s Vaškem, protože hej, ty galaktické se nám docela líbily, takže třeba natočíme další. Mějte se krásně, vidíme se příště, zanechte odběr, lajky, však tu všechno znáte, už vám to říkám každý videjko a mějte se sami samozřejmě krásně a u dalšího videa s Blokyčem zatím ahoj. Ahola!